jsem Dominika Ponížilová, vítám vás u nás v Prostějově. Dělám sportovní gymnastiku, které se věnuji už 16 let a dnes vám ukážu, co gymnastika obnáší. Gymnastika je zaměřená na koordinaci, sílu, flexibilitu. V podstatě u toho potřebujete úplně všechno. Do reprezentace jsem se dostala přibližně v roce 2012. Obnáší to každodenní trénink. Já trénuji 5x týdně, dopoledne i odpoledne podle školy. Ve sportovní gymnastice máme 4 disciplíny a to jsou přeskok, bradla, kladina a prostná. Na přeskoku v podstatě ta sestava probíhá, nebo ten skok probíhá tak, že se nejdříve rozběhneme, potom naskočíme na můstek, odrazíme se ze stolu a v té letové fázi předvádíme různá salta a salta s obraty. Jako další máme bradla, to jsou dvě žerdě, které jsou ale jinak vysoko a jsou vzdáleny od sebe 1,80 m. Sestavu na bradlech začínáme tak, že naskočíme na jednu z žerdí a potom předvádíme různé letové prvky, salta a obraty a nakonec sestavy uděláme závěr nebo seskok a to jsou různá dvojná salta a salta s obraty. Kladina je dlouhá 5 metrů a široká 10 cm a vysoká je 1,25 m. Sestavu začínáme náskokem, na náskok můžeme použít můstek, potom pokračujeme a předvádíme různé prvky stranou, vpřed a vzad. Do sestavy také musíme zakomponovat různé gymnastické prvky a pirolety a celá sestava je doplněná pohybovkou. Sestava končí se skokem, to jsou různá salta nebo salta s obraty. Jako poslední jsou prostna, to je čtverec 12x12 metrů. Délka sestavy je minuta 30. Předvádíme akrobatické řady a gymnastické skoky a pirolety. Sestava je doplněna choreografií, která je na hudbu. Závodí se v týmech nebo v jednotlivcích a během toho závodu můžeme závodit buď na všech čtyřech nářadích, anebo jenom na některých, pokud se na ně specializujeme. Tak já bych doporučila základy gymnastiky určitě všem, protože jednak to zdokonaluje pohybovou koordinaci, obratnost, orientaci v prostoru, takže nemusíte to dělat úplně na vrcholové úrovni, ale alespoň ty základy bych určitě doporučila pro všechny. U nás je jediná podmínka a to, že děti nemůžou mít leny. Takže v podstatě od dvou, od tří let už můžou chodit do přípravky. My začínáme trénink rozcvičkou, potom děláme stojkovou přípravu a posilování. A potom jdeme na nářadí. V podstatě důraz musíme klást úplně na všechno, protože je důležitá jak ta flexibilita, tak síla, koordinace, fyzička, takže nesmíme v tréninku vynechat vůbec nic, ani protahování, ani posilování. Tak na gymnastice mě baví překonávání vlastních limitů, učení se nových prvků a cestování a poznávání nových lidí. Gymnastika je všestranný sport a je to průprava do budoucna na všechny sporty. Doufám, že vás tenhle sport zaujal a určitě se podívejte na stránky České gymnastické federace, kde najdete seznam všech klubů. Mějte se krásně a třeba se potkáme někdy v tělocvičně. Ahoj!